Cestuji, žiji, studuji a pracuji ve světě od svých 20 let. Cizinci nás, Čechy a Moraváky, považují za důvěryhodné partnery, tvrdě pracující, odhodlané a tvořivé bytosti s vysokým intelektem. Ale tato image je v rozporu s tím, jak je vnímána naše země jako celek. A kdykoliv se vracím domů, cítím, že je to pravda. Naše země se dostala do slepé uličky a český potenciál se nevyužívá. Je mi smutno, když vidím, že věc, která bohužel funguje, je klientelismus. Poctivost a schopnost jsou udupávány, aby nenávist a faleš měli ušlapanou cestu vzhůru. A to je cesta záhuby. Z hloubi duše vím, že mé místo je tady, v České republice. Podmínky pro návrat do rodné vlasti však nejsou dobré. Nyní s prezidentskými volbami má ale občanská společnost možnost vyhodit starou politiku do koše a prosadit změnu k lepšímu. Máme šanci prolomit pokrytectví a vznést do popředí pravé morální hodnoty. Nejsme sami, nejste sama. Volíme dobro.